No ale k těm drogám jsme se vrátili a třeba vlastně to, jsem dělal i s čišníkem, který byl schopný si prostě v práci jako dát jehlu, jakože perníku, takže my jsme to někdy nechápali, jakože prostě si dá v práci prostě piko do žíly. jste to viděli, jako, nebo? Ne, on jako, b, b, jako bral drogy, pak jako přešel jako na jehlu a trvalo to jako pár měsíců, že? a jako on, jako byl tak jako stabilní, v pohodě, a bylo to na něm jako znát, ale ne jako, že by tam lítal jako blázen, ale spíš jako, že se pak jako nějak jako schoulel, vole, začal hrát nějaký kulečník, ty vole.